Reps. No to je jedno, to dělej. Když jsme rádi za like nebo odběr. A co říkáš teď? Máme tady takovou vestičku, tak jsme tady trochu obstavili. Tady jsme si dali... Nehej bys tím moc rychle, nej. Je to blbá grafika. Tak ukážeme naší bejvorou vesnici, která už je... No, trošičku zničila. My trochu zničili. Taky ukáž. To vám ukážeme v dalším díle, necháte se překvapit. Co? Ale čím víc lajků, tím víc bude video. Mm-hmm. A tím víc bude prči. A tě dej prču. Takže, tady jak můžete vidět takhle, to je ještě od toho zapalování vesnice, tady mám TNT, pak pomovaš. A ten, a takový byl. A takový. Nevím, že to. A teda, viděl, já jsem teda Petr Nechvíl. Natáčí se mnou můj kámoš David. Kautky. Kudr. Když se pozdravím už do videa. No. Tak znovu no. Tak zdravím do videa, jsem David Kautky a už vás tady vítám. Takže čau. A dělej. Tak nějaký ptákoviny. Tak tady to Davido je video a jakoby teď on mi řekne, co bychom mohli tak dělat. Já nevím. Ptákoviny. No, ale jaký? Ale vím, třeba ukážem tu vesnici. To jsme ji ukázali. Ano. Ty, vesnice! Ty. O, to není vesnice. To já mám vajíčko. Taky bys ukázal tu. Vidíte, tak jsem v kreativu. Takže mám tohle to tady nekonečně. Protože asi takovýhle dům bych si nemohl vůbec dovolit. Tak by mohl, ale to bude těžko. Tady, jak vidíte, tak a dneska bychom chtěli a chtěli bychom alespoň 20 lajků a potom bude další video. A dneska bychom tady chtěli postavit co? Půb. Jestli víte, co to je, tak si to nechte trochu sem do sebe. Já to nevím. No, tak uvidíš, že bude. Já se tady takhle vezmu. A ty ne, já jsem expert na Minecraft, jako umím hrát, ale nejsem expert. A to teda postavíme půl. Zvlášť, že jste to v nějakém videu viděli, ale... Já to teda stopnu a ukážu, až to bude hotový, jo? Tak teďka budu stopovat. Ne. Ať to diváci ví, jak se to staví. A co to je? Bude to půb. A co je půb? Vážně. Jo. No, to je sprostý, že jo? A, tak to je to. Tak my to teď za chvíli až tohoto doděláme. A uděláme takový velikánský díl, to bude na dlouho, takže teď mám to s takým stopem. Tak zatím čau. Počkejte. Nevím, že to stopuju. Stopuju jsem to. Tak to je dobře. Tak já tady postavím ještě u toho zadek. Takže už to bude píš. Natáčej to. Já to také držím, že už to baví. To položím takhle. Jo, polož to. Mařkej, tak jdeme do toho. No já nevím, možná co to pojde. Víš? Co, jako ty natáčíš, jo? Jo. Proč? Bude, nevím, možná co to pojde. No, se mnou. Vážení, David Kautský neví, jak se to stopuje. Ne, to je napsaný, tady je stop. To zmáčknu a nejde to. A už jsme zase tady. Tak už jsme zpět a za mnou je to, co jsem tady právě teď stavěl. A je to takovej stan z hovínek. Chci to postavit. Je to vlastně pěkná idea, protože
Protože tady bydlá, to je takový... Je to všechno jenom jako z vlny, ale dobrý. Potřebujete na to hodně ovcí, ale... U nás to nebylo problém. Myslím, že všichni máte nějaký problémy s komínem, když si chcete postavit. Já taky. Takže teď vám dám návod, jak se to jako vydělat. Ty nemáš návod. Já. Jo. Vždycky, když jsi to něco dělal, tak ti to vyhořilo. To jsem nevěděl. Projďte do endu a vezmeme si tady ty kameny. To vidí asi každý. Vidíš tam? Do toho? Takže takhle je dáte. Jako má to být kovin, takže uděláme takhle. Doufám, že naše první video bude úspěšné. Takhle postavíte jakoby, no, není to zase tak. A kdybyste chtěli další video ne, a nevyhledali byste, tak napište na Vitkovičky a tam máme všechny videa naše. Ale na DCD, to je zase něco jiného, to jsme natáčeli a to už je to. Co nepovedený video. Jo. Málo. Jenom nejvíce jich tam měl 10. Takže takhle jako by takový komín, když se trochu tlušší, ale už to hlavně na jeden. Takhle to máte udělat ale na domě. Můžete to udělat jakoby i na jeden blok, ale jako nemusíte. A teď vám ukážeme takovou vesnici jednu. Ukážeme to. Víš jakou? Jo. To, kterou jsme... To už s tím a tím. Až na konci. Takže až na konci vám to ukážeme. Tady vezmu jako zapalovač. Zapálit. Já jsem tady jako nesmrtelý. A do komentářů můžete napsat, co budeme dělat dalším díle, jestli chcete. A něco, abyste se neztratili, třeba když jdete na dlouhou túru. Takhle jak máte ten komín, tak a třeba takhle budu mít tohle. Vezmu si sklo. To asi vím, co to bude. Já vám to prozradím. Ne, neprozrazuj to. Je to? Ne, uticho. To všichni taky chtěte vidět, že jo? No, tak je to ale na 3 euro překotlení. Doufám. Takhle tady postavím takhle, to sklo. A ještě jedno. Jestli se divíte, co to dělám, tak je to budete maják. Překvapení. Budete. Kde jste to neslyšeli? Bude to teďka vykřiknu. No tak udělám. Takhle udělám střechu. Já už ne, ještě ne, ještě ne, ještě. Ještě to je malý, aby to viděl žádce. No, můžete určitě to udělat. Já mám když... napovědu, ale... Ne, neříkej. Je to pomoc, abyste viděli na dálku nikam, kam jdete, abyste viděli svůj barák. Nikde dálce. Co? Nic, radši nic. Všichni víme, co to je? Je to přece maják. Trošičku malé je. No jako udělá se určitě. Je to větší než ty naše domy. Je to vyšší. Nebo určitě bude mnohem vyšší, ale já jsem si udělal nedávno tamhle maják. Já jsem si udělal, že jsem tam nebudu.
já správně. Ne. Takže mi to nehoří. Takže tady mám takový můj majáček. Opravdu, už na to mě věříte, svítí. Když je tak jim, hele, zrovna tam mám vidět ta vesnička. Tak už jim to ukážem, protože tady budem končit. No tak jo, tak ještě nakonec vám ukážeme.